Čus, bus, tady Bertus. Vítejte u dalšího pokračování z hry SnowRunner. Mám tady další pokračování z módu H, který to je? Highway Howly nebo ten druhej? Tak teď teda nevím, mně se to nějak už popletlo. Každopádně, musel jsem si sem přijet s tatarákem, musel jsem přijet s banditou, tady s tímhletím jsem pomáhal vyprošťovat nebo otáčet banditu, pak stejně se to všechno nějak pomíchalo, už ani nevím jak. Teď jsem na tom blbě s palivem, takže jsem musel ještě vzít palivo. Takže jdu teď ještě dotankovat auta. Ford sice něco má, ale... Cisterna. Takže jar, sapon, rekord, koronu. Korona, vole. No. Dobrý. Bandita. Ovo na střeše nic nemá, to se nedá nic dělat. Zbývá mě 500 litrů. Já to teď zkusím teda bez dotankování odtáhnout kata tatadáčkem. První, co chci udělat, dotáhnout to na silnici. Pak si tajlec dotáhnout na silnici tohle fešáka. A pak odtáhnout ještě to pacoše, co tam je. Kousek dál odsaď. Nevím, jak ta cesta vypadá, koukám, že mezi stromama. Tak to bude asi velice zajímavý ho odsaď vydolovat, to jsem na to zvědavej. Takže... Upsnu do Tatara. Už vyměnit auto Tatarin, to jsem sem přijel. Tak přijíždím kat. Odskočil, udělal hopla a hezky se mě otočil, takže mě ušetřil spoustu práce s tím, abych se s ním tady mrcasil, jo, abych mohl nastartovat. Tak, a zkusím ho otáhnout s Tatarem, aniž bych do něj lil nějaký palivo. Já si myslím, že by to nemusel být problém. Jak si poradí pak bandita, to nevím, to se všecko ukáže. Každopádně, katíku, pojeď. Pojeď za mnou. Hele, ono se mu Tatarovi nějak moc nechce zatáčet, on ten katík asi něco váží. Bude asi těžší než ten tenhle ten brouček osmikolej. Že ten bude taky do šrotu. Na návěs to pak vytáhnu, až tam budu mít toho tahače, no. S tahačem ho chci vytáhnout nahoru. Ale on je dost široký, člověče, jo, takže teda nevím, jestli se to tam vůbec vejde. Jako Tatarin se tam vešel tak tak. Takže teď, když to tak nějak porovnám, tak on má zase tam ten širší gumy. Takže uvidím, no uvidím, jestli se tam vleze. Ale zvládá to dobře Tatarinek, super. S tím pacošem to bude asi horší. On je dál, za prvý. Takže já to zkusím nejdřív s banditou. Nějak se tam proplíst mezi stromy. S Tatarinem stejně musím pak zpátky, abych vytáhnul toho tahače, no. To jako se s ním šmrdla půl hodiny, jako jsem se šmrdala s ním předtím. To už se mě nechce. To byl docela pohůl, pokus. Záhůl. Správně řečeno. No. Takže. Já tě nachystám zatím jenom takhle sem na kraj. Já budu muset pak nějak nasměrovat, já si hlavně ten návěs musím tamhle ten pak otočit. Takže, zatím tě chcípnu, skočím do bandity. Tak, a s banditou se pojedu podívat na toho pacifíka. Doufám, že se tady zase nepřevrátím, přeci jenom ten pacifik, to je taková převracečka. Mám ho teda nabitej dílama, takže opravit bych ho měl bez problému, akorát, že teda nemám... Víš co? Hele, couvni. A dám si na nástavbu palivo.
Dám si na nástavbu palivo, ať si to trošku zjednoduším. On ten pacoš bude asi taky pěkně těžký. Wow, ty vole, ať se mi to nezlomí hlavně. Tak, dotankovat a... Já chci z cisterny do nástavy, no podívej, jak to mizí. Ale kušuj, proč to dělám tohle, nevím. Prostě to vyrušu escape místo, abych zmáčkl Dčko. Tak, teda cesta nic moc tady, myslel jsem, že bude malinko lepčejší. Tak jsem tenkrát na začátku říkal, jak málo tady je bahna. Jako oni tam jsou tak dobrý, že ty hlavní cesty jsou prostě asfaltky. Sice to tam valíček nemůže naplno, ale je to o něco snažší. Tady z toho terénu to vydolovat to už tak snadný není. Ty furt řadíš zase, viď, no, tak my to uděláme jinak. Šoupnu ti tam, vlastně myslím, že tam šoupnul. Malou trojku. Tak. Tady už jsem vlastně jel, tady jsem jel s tím průzkumákem, když jsem to tady prozkoumával s tím jeepkem. Tak, tady před tím letím taky jsem to mohl trošičku rozjet, že tamhle vede cesta, ne cesta, a ta vede. Jo, ta vede tamhle k tomu a já jsem kousek od něj, tadyhle kousíček. Takže se tam vyškrábat. Jsem zvědavý, jestli ho tam teď vydoluju. No tak mělo by to jít samozřejmě. Nebo samozřejmě, já v to doufám. Sakra jeď. To je hrozný kopec. Nechtěl bych to tady jít ani pěšky. Ty brďo, skoro po zadních. Tak, jak tam seš nastrčený? Koukám. Vidím jenom lupu, ale bacuše nevidím. Jo, už tam něco vidím. Nebo to je jenom kámen? Jenom kámen. Tamhle je hošánek, tadyhle je. No. Ha. No, to bude zajímavý. S touhle převracečkou nevím teda, jo. Já zkusím opatrně tadyhle vycouvat. Už ono se to všecko tak kymácí. Že slovo opatrně moc realismu nepobírá tady. Tak, no jo, ty seš totální šrot. Jako tamten, no. Cčka, he, motor je poškozený, jako logicky, že ano. Tak, opravit. Banditu ne, já potřebuji opravit kola. Jenom dvě. Aha, já to bral ze zhora. No, takže kola. Já jsem zase klik na vše. Ach jo. Naprosto zbytečně. Prdele. Ještě ti dát palivo, viď. Otankovat. Ale... Tak. To mi stejně zůstane. Kurňa, já jsem si nevypl tam tu věc. Kurá, neotravuj, teď fakt nemám čas. Čkej, nastartuj. A jdem. Měl si píše krobot zrovna, sakryš. Měl si nejmín hodnou dobu. No nic, já musím napsat. Tak.
Jde, já teď nevím, co jsem to tam vlastně chytil. Nic jsem tam nechytil. Tak, tady mám auto. A jdem. Hele, on zůstal nastartovaný, jako jo. A tak, převoz bude snadný tady toho. To bude blinkačka, on mě třeba ještě vytáhne. Wow. Každopádně tě taky potřebuji dostat do silnice. Do silnice ne, ale na silnici. Asi tě přikrátím, protože tam tancuješ všude možně. Tyjo, my jsme se rozjeli, že? Pořádný krpál. A už se nám tady začíná stmívat krutí písek. Blíží se večer. Začíná noc. Počkej, já zpomalím takhle. Ale pak což dobré, on je dokonce tlačí. Nebo tlačil ruku. Tou vodou, wow, projede jako nic. My to tady projedeme taky jako nic. Snad. Bacha na ty kameny. Jo, hele, on vozil klády, podívej se na to. On je připravenej. Hele, nepřevrať se, ty vole, pro boha. Křáp. Blbej smrk. Jo. Tady se pak musím vrátit pro servisní přívěs. Pro tady ten taháč. Jo, tak. Vlastně tady mám dvě auta, no. Tak. Dobrá, tedy. Nějak si musím poradit, tohle taky přetáhnu na cestu a pak musím najít zpátky s tataráčkem a odtáhnout to. Ty půjdeš do vleku za návěs. Tak ještě dám tohle, co se stane. Mě připadá, že teď zpomalil. No je tady zhruba na to hluboký bláto v tomto místě. No zvědavý, kdy to dohraju. Je to, no je to na deal samozřejmě. Kor, když teď bude málo času. Teď to je horší s tím mým časem. No, jak mi teď psal někdo, že se podívá, když se mu bude chtít, toč, když chceš, či tak nějak, hele, už mám půl nádrže v prdeli zas. Tady pokácím stromečky, pěkný mladý, kdy zůstaly koleje. Saber, už jsme skoro tam, skoro. Tak, nechám to tady taky připravený, musím vyprostit toho tahače a no, nějak ho otočit. Ježiš, jsme tam brkli, viď? Hele, a když mu dám vypnout motor, no tak budu mít co dělat vůbec, koukej. No. Tak vůbec má co dělat. Chudáčisko. Nevadí. Moment, jo, já už jsem ho vlastně vypnul, takže vypnu ještě tohleto, přeskočím do Tatara a jdu vyprošťovat. Takže, teď už mám tady jenom toho táče, který ho potřebuji zapřáhnout s tím návěsem, co tam mám.
No jo, že já tam mám návěs a přívěs a... Teď nevím, čím jsem přitáhl přívěs. Kruciš. Teď jsem z toho jelen. Jo, počkej. S banditou jsem táhl přívěs. A tady jde s tímhletím návěs. To bude ještě hodně zajímavý. Abych to nějak zkompletoval, abych toto odsaď dostal. I když ten návěs tamten ani na ní spotřebovat snad nebudu, těžko říct. Každopádně hlavně tohle auto potřebuje dostat ven a spíš ho nechám tady a odvezu to na tom s těma sklápecíma rampama. Jestli se mě to ovšem podaří tam nějakým způsobem dostat, což teda nebude žádná sranda. Ale táhne to jako dívej, hele. Ještě hodně tlačí, zapnul motor. Aha, já to mám cyplý a ještě táhne servisní přívěs. No tak pohoda, ty vole, ten to bere úplně krásně. Ten nákladák je asi lehkej. Tady už to mám pěkně rozrajtovaný, rozvoraný. Člověk tady párkrát projede a je to tady jak po bitvě na Bílý hoře. A teď se tady trošku potí. Mám mu zapínat motor? Ale jo, ať mu trošičku pomůže. Hlavně musím teda otočit ten přívěs. To bude zajímavý. To budou machinace jak nevím kde. Rychlá rota v akci. Já nevím, jak se s tím tady otočím. No. Nechám to tady. Já nevím, jestli dokáže ten křáp vyjet. Počkej, hlavně vypnu motor, tak odpojím naviják, vypnu motor, vyměnit auto za banditu a já se potřebuji nasměrovat. Čoče, tady si člověk nevybere, kterou stranu by měl jet. Ale asi to bude lepší tudy. Tady furt jenom po asfaltce. Nídlový asfaltce. Her nice, to je tady schůze úplná. Bude tady nějaký prostor, abych se otočil. Možná trošku tadyhle prostor je. Tak pojď. Pojím. Výborně. Proč to chcíplo? No, zvláštní. Tak, tady si pěkně nadjet. Támhle do vody nevjet. No, já si tady budu muset couvnout asi. Trošičku si couvneme. To bude na PDD. Jako prdel dole, ten nápis ksíva P2D141, to vypadá úplně jak prdel. Safe prdel tady mám. To se nestává zrovna často, bych měl takovýhle safe. Ale absolutně nevím, jak to tady mám do prdele zpytlíkovat, teda to fakt. Abych toho pacoše dostal, nebo toho druhého na návěs. Vypnout motor, vyměnit auto, tohle, tak a já chci, chyba, vyměnit auto s, tak já nastartuju,
spustím rampu. Vypnu motor, mít auto, tataráček. Tak hele. Já musím s tím jít dál. Já musím vypnout, to by tyhle machinace, to je pro ostudu. No, jako ať se snažím, jak se snažím, prostě ten Pacifik tam nevyjede, takže ho potáhnu i s tím vlekem. Druhý auto otáhnu s druhým autem a bude to. Hele ty vole, teď mi tam krásně najel do prdele, no tak teď už to je jedno zase, že jo? Když mě tam konečně najede, tak se zrovna nekoukám, takže smůla, takže ho otáhnu takhle, nebudu se s tím dát pitvat. Pane, my to nevyjedeme, jo? To si děláš srandu? Taky dobrý, no. Tak jinak ještě. Ty vole, mě vomejou, jo. Takže zase musím zpátky do Tatarinka teda. Dělej, co je? Tak, co teď, jo. Já mu tam teda cvrknu trošku paliva, ať to jede. To jsem to tady tohleto chtěl nechat, no, tak. Tamhle to s těma rampama to odvezu, to každopádně. Takže dotankovat. Do kata 85 litrů stačí, vypnout motor, vyměníme za banditu, banditu musím zase nastartovat, chytnout za sebe tamhle toho fešáka, nastartovat tu motor, no a co, mohli bychom jet, ne? Tak proč nejdeš? Hergo, ty jsi to parchant normální. Ty jsi to parchant. Hajzl jeden, takovýhle na schválení bude dělat, jo? No počkej, já ti to spočítám. Tě schodím v nejbližší době z nejbližší skály, jestli tady nějakou najdu. Tu vole, ne? Tak proč ale nepomáhá? Z jakýho důvodu? Teď když jsem dal vypnout, tak to jede líp než... No to si děláš prdel. Tak se zkusíme rozjet, jo? Ještě jednou. Dobrý, no. Tak si dotankuju sám sebe. Tak kam jsem to zastankoval, pro boha? Jo, já to dal do toho zmetka, jo? Tak seš má nádrž teď konc. Hele, ale já to potřebuji vidět, chápeš to? Kolik těchhle velkých kopců tady ještě je, toto mám táhnout Tatarem?
proč mě ten kat nepomůže? No to je svině. To je teda pošahaný nějaký. Nebo jsem pošahaný, já nevím. Takže nakonec zapřáhnu to tady na vyměnit auto. To teda nevím, jak odtáhnu ten druhý, cože je. litrů, no, tak. To nevím, kam s tím dojedu. Ale já pojedu okolo čerpačky. U toho parchanda potřebuji dostat nahoru. Hele, a neser, a jedem, jo. No nekecej, že to nevyjedu. Zkusíme ho odbrzdit, to by bylo lepší, no. No tyjo. Tak takovouhle komplikaci jsem nečekal. Že ty kopečky mi dají takhle brutálně zabrat. A nevytáhnu tohle zmetka nahoru. No tak. To si děláš prdel. Koukám, že má lepší záběr na hlíně. Takže zůstanu tady na ty hlíně. To kata to nějak nefunguje, ta pomoc teda. Takže mě čeká dlouhá cesta, kterou teda asi nahrávat fakt nebudu, až tam dojedu. Tak teda Pacifik mi dává zabrat, jenom mě otočil. Oba jsme se úplně otočili, takže teď ho vezu pozadu. Tak, třetí herka je tady. Třetí herka je tady. A teď už čtvrtou poslední, Pacifik. Vypne motor. Jako u toho kata došlo palivo, aniž by mi nějak pomáhal, tak prostě je to takový divoký. Takže já skočím zpátky do bandity. A zkusím, jestli odtáhnu toho Pacifika, jo? Protože to vidím asi tak bledě jako s tím katem. Ale ten pacuš mě pomáhal v lese. Ten jel. Ale kaťáček ne, ten ne. Takže to zkusím s ním. Vol tady návěs přivěz zůstane. I když on to může ten tahač, jo, by tady ještě přívěz, kamaráde. Tady ještě servisní přívěz. No tak to se ještě ukáže, jak to teda tady zpytlikuju. No palivo mám pomálu. Hele, ale ten jede. Já si tě jenom vezmu trošku víc nakrátko. Tyjo, nespadni. Hele, a jedem, jo? A jedem. Jo, ježiš, kdo tady nechal ten přívěs? S nějaký maník, vole, co neumí jezdit, co si s tím neví rady. Tak pojeď, ne? Zaber. Až zaplý motor a moc se ti nechce. Jo, ale s tím to vypadá líp. S ním to vypadá líp, to jsem ještě do toho...
tankoval prostě po cestě, že jsem měl málo paliva. Ale s tímhletím by to snad mohlo stačit. Jako z kopečka valí normálně, to je jasný. To jsem jezdil na volnoběh. Ale pak ty kopečky, to bylo problém vyjet. To jsem musel aspoň jinou stranu na hlínu, protože na té silnici to prokluzovalo. Ale s tím to jede krásně, takže paráda. Takže konečně budu mít tuhle misi hotovou. A pak se vrhnu na toho utopence u silnice, u dálnice. To si zase vezmu toho osmikolího. Bože, zastřelte mě. Tohle má taky 8 kol, nebo kolik to má kol tohle. Jo, taky to má 8. Tatarina, kurňa, no, už jsem si vzpomněl, cítila celá, ty vole, ono je 10 hodin teprve, nebo už, ale večer. Takhle večer já se snažím dohnat díru, která mě vznikla zase ve videích. Zítra zas nevím, jak to bude časově, protože mám zas nějaký plány, práci. Do práce teda najdu, ale práce spousta, že ano, ale proč to sem tahám? Tady nás musí zajímat hlavně tohleto, takže Pacifika otáhnu a mi se bude hotová, tankovat budu. Ale já tu asi šoupnu do garáže a nemusím nic tankovat. Tyjo, ty jsi pěkně rozhoupal. Tak, teď nás tady čeká malej kopeček. Škoda, no, nepošle mě to dozadu, abych viděl, jak ho táhnu. Jo, tady už jsme na dálnici. A tady mě čeká odvoz potom. Vytáhnu tamhle tu cisternu s tím kamionem. To si nechám zase na příště. Tak jsem zvědavý. Zas bude chtít. Tohle auto asi servisní, nevím, jak je rozbitý ten kamion. Jo, počkej. Já budu potřebovat něco stočného, abych to vytáhl. Tu cisternu. Nebo ji táhnout po boku. To taky jde. Vyjedem to? Jak to vidíš? No tak, přeskakuje to nehezky. Hele, pomáhá mi, lano se prověšuje, no tak to je krása. Jedem, hezky. Tady už jenom doleva, pak prudkej kopec dolů. Ne, dost prudkej. Kdybych ho vypnul, tak mě bude tlačit, takže já ho vypínat teda nebudu. Tam ta cisterna, co to má, vysoký nebo nízký závěs? Takhle pohledem to nepoznám. Můžu jet klidně plný plyn, ono to moc rychleji nepojede, i když... No, tak teď se to zasekne, kráva jedna. Ale dobrý, ustál jsem to. Nějakým zázračným způsobem. Jedem. Tak to máme z krku. Přidej. Ty jo. Teď začne pršet, já začnu hrabošit, to už hrabe.
Jemu došlo palivo, ty vole, v kopci. Mě jebne. Já se poseru. Těsně před cílem. No, pane jo, teda. To je úžasný, když mu dojde palivo takhle idiotsky. Hele, zdá se, že jsem se chytl. Já ten sloup musím obět. A nebo nemusím. Můžu to vzít tudy. Uněte s těma křápama. No, proder se tam nějak. I vole. Fuj, no to byla hrůza teda. To byla hrůza. Úroveň 17 už mám hezký, ano. A teď mě tady čeká odtáhní kamion a cisternu 16 000 volně a paráda. Auta mám tady, může všechny naházet do garáže. A teď mě čeká tohle a odvíz to tam. A to si nechám na příště. Jenom to asi nahážu rovnou do garáže. OK, už je můj. Počkej, jak to, že má zase rozbitý motor i převodovku? Jaký divný. Jak je to možný? Jsem ho spravoval. Proto mě nepomáhal, mu jenom běžel motor, vole. Vrátíme, šup tam s ním. Musel zmizel i ten přizpůsobit. Nástav baránu, tak co tady je? Nosič kontejnerů, nosič nafty, nosič klád. Takže ten mě k bobku. Ponecháme. Mapa světa ne, protože tady jenom jeden svět. Ještě čapnu P16. Jo, já jsem si to splet s P16, tady to má na ten, na ty klády. Tomu došlo palivo, s tím se nehnu. Takže ho taky vrátím. Přizpůsobit nástavby rámu, předek nosiče, klad a vysoký závěs. Já mu tam strčím. Zpět. A opustíme garáž, nechám ho venku. Já teď nevím, ta cisterna kurva, jestli je na vysoký nebo na nízký. Tak, teď tam mám ještě tuhle šunku. Taky total. Takže vrátit. Šup. Jak hezky vyskočil. Ponechat. Teď tam máme skauta, tomu jsem ještě pomohl. No tak, vrátit, šup, ponechat, to můžu i prodat, takže k čemu by mě byl, a teď tady tu tajgu. S Taigou jsem jezdil? Že nevím. Hele, ona má jeřáb a tuhle tu hrůzu na sobě. Vypadá to hrozně. Vrátit. Ano. Tak. Tu tady ponechám. No a zbývá mě tady bandita. Bandita a Tatarin. Banditu taky potřebuji vrátit, abych doplnil zásoby. Vrátit. Ano. Zase věď ven. Ať jsi v plný pohotovosti. Počkej, co to auto bude s ním hnout? Jo, hele, jde s ním hnout. Těší, že jo. To motor a zbývá mi tam Tatarin.
takové trámy valcové plech, vidíš to, tady mě čeká materiály. A ten mám celkem plný. Toho jsem doplňoval, takže s tím mě čeká ta mise. Takže, z dnešního dílu to je vše. Byla to bys a hrůza, snad to bude lepší. Takže, mějte se a uvidíme se příště. Čus.